Ten Kiss Mixu. To je docela slušné číslo. Dneska malá oslava v podobě toho, co nás za pár dnů čeká. Na co čekáme celý rok. Na co se těšíme celý rok. Kdy jsme na sebe prostě úplně nejvíce hodní. Pustíme tamhle babičku na přechodě. Pustíme sednout někoho v tramvaji, v trolejbuse, ve vlaku, jo? Necháváme větší dýška. Prostě tak nějak všichni jsme na sebe hodní. Takový malý speciál pro vás k obídku, takový malý předčasný vánoční dárek. Díky za těch 150 dílů, užijte si to, volume doprava, dneska nadělujeme dárky. Kiss Mix. Kiss Mix. Kiss Mix. Exkluzivně v pravé poledne live na Kissu. Tři devadesátky v novém kabátě. Ty nejlepší remixy ke tvému obídku. Od pondělí do pátku po 12. hodině mixuje Michael na Kissu. A bacha, ať vám nezaskočí.
Yeah.